se mě nechal vyvolat. No a máme tady tým soběslavských kasníků. Kluci, cítíte se na překonání tohoto času 6 minut 1 sekunda? Tak určitě, je to skvělé. Takže připravte se, pozor a jedem! Platný vzkus, hned na první překážce, pánové dokazují, že mají styl a natrénovanou operaci zapomněli poslat tady tu hračičku, na které se hodí, nevadí, zvládli jsme to ještě z dobrý. Vole, pojď. No a jdeme na překážku druhou, kde uvidíme, jak nám jde. Jeď už. Pálení sudu. Jo, jo, točí se, viď, hajzlik. No jo. Dostali jsme se tam, kam jsme potřebovali, až na druhou stranu této překážky. Všichni tři pánové už jsou tam a blíží se k překážce třetí. Uvidíme, jak se jim bude dařit na té pěně. Uvidíme, jak nám tu pěnu pořádně naladí. A opatrně, tady to vypadalo skoro na pád. A teď to vypadá na velmi nepříjemnou záležitost. No. Jdu. To vypadalo jako na hustý zářez. Skoro až hluboký. Což se tady nabízí v tomto prostředí hluboké. Ale jedem, trošku přidáme. Trošičku přidáme. Tady nám došlo k malému zranění prvního z týmu, ale vypadá to, že to bude celkem v pohodě, dopadne to maximálně amputací jednoho z prstů, takže je všechno v pořádku, můžeme pokračovat dál. Kluci utíkají na čtvrtou překážku v čase 2 minuty 20, což není úplně nejlepší mezičas, nicméně nic není ztraceno, protože pokud budou ladit rychle barvu, tak mají ještě šanci na vítězství. Tak pojďte, jdem na to. Barva nás čeká. Máme tam 6 písmen k dohledání. Čas máme 5,5 minuty, takže ještě nemůže to konec. Máte něco? Ne. Tak uvidíme, jak to bude čas 6 minut a 45. Ne, uprosil, buďte uprosit někde. Ты моя.
našli už všech šest písmen názvu Bardáva a teď ve chvíli, kdy složí to improvizované pucle na každé nejkrajší překážce, kde si obléknou sedáky a zajistí si a můžou vyšpovat nahoru na to pivo, což je v podstatě účelem dnešního dne dostat se na pivo. Tam už stačí jenom zatroubit a seběrou dolů zastavit časomíru. Kluci už trošku odevzdaně zapínají ty sedáky. Opatrně tam samozřejmě může dojít při špatné připnutí v nečekané situaci, kdy se sedák zařízne trošku hlouběji. Konečně jsme na hluboké, takže stát se může všechno. A to by to mohlo být velmi nepříjemné. Tak tady bych doporučil opravdu vylézt a zmáčknout, ne tam vyskočit. Výborně, máme prvního zatroupivšího, který se odjišťuje, sundává sedák a jde s výrazem entuziasmu k tomu čudlíku. Pravá noha nahoru. No a já už musím jenom podotknout, že toto je v zásadě poslední soutěžní tým dnešního Bardálova a výběhu. Ano, tady... Ty piču, bylo vidět, tohle je trošku zklamání v oku prvního... Kurva! To nedám, nedám. Nemůžu. Pojď tady po levu, pojď po levu. Nemůžu. A přitáhnu to. Pojď tady po levu, a ukrát vzpědu, hej, nikdy tam nekvátej. Pojď tady k tomu, vyflašte. Tak a pojď tady k tomu. Pojď tady nikdy tam nekvátej, pojď tady. Vydám. Já nemám svou ruku. Nemůžu. Jsme na konci v čase 10.39, ale nemůžeme to... Ale jezdíš na kole. Bohužel brát jako vítězný výkon, protože vítězný výkon už známe. Ale ruce jsou špatný. Vítězný výkon dnešního dnes na dne nám předvedli Trios Cretinos. Nicméně i tady s klukama, se Soběslavskýma kastníkama uděláme rozhovor.